Nyní se nám představila úžasná fakt Laila. Nyní s ní můžeme udělat rozhovor. Dobrý den, paní Laila. Můžeme to šlo. Můžeme s vámi udělat malý rozhovor. Ano. Se mnou rozhovor. Jak může jste tak slavná? Prostě jsem tak přišla a najednou jsem byla slavná. Vy kupujete tady to oblečení? Vy jste od přírody slavná. Ano, já jsem od přírody slavná. Kde kupujete oblečení? Ano, krásné oblečení. Ano, oblečení si šiju sama, úplně všechno. Dívka. Přesně tak. Promiňte, mohla byste se vás zeptat, nechtěla byste teda, když se tak šijete, přes doby trčí na švadlenu? Ne, já nejsem totiž vyučená švadlena, já jsem se narodila a uměla jsem šít. Ale tak to zase jako tak nevadí, protože my s vámi jako tady jako prodiskutujeme úplně všechno. Prodiskutujte. Jestli vzala tu petardu. To je římská svíce, koupená u Větnamců na trhu. Říkali, že je strašně bezpečná. Poprask, blesk, šok, fakt, Laila si koupí římskou ďamanu. Jo, strašně. Poprask, šok, blesk. Tohle si koupil kamošem, ale mu to už střelilo ruku. Vážně, madam? Ano, to je super. Mohla bych se zeptat, že to budeš umíte tak dobře tancovat. Ano, když umíte tak dobře tancovat, slyšíš to čto? No, to já jsem tak jako... Nějakou chytará, člověk. Jsem začala prostě sama tancovat. Ne, jako nikdo nevíte, proč to je špatný. Je, hele, Dominice to jde. A kdybych tam vzala tak krásný mobil. Ano, nádherný mobil. 7000 mobil. Co po vás pěvačka, já nejsem po vás pěvačka. Mobil, jenom 7000. Poprask, šok, blesk. Pana Klajda přizla nás, že není zpěvačka. Poprask, šok, blesk. Ne, já nejsem zpěvačka. Deník A. Ale no, tak náš sponzor pořadu je Deník A. Exkluzivní rozhovor s Pana Klajda.